takhle vajíčko vůbec dělá, uhnul se vajíčko taky. Kišky, kišky, lišky, kišky. Kišky, lišky, kišky, lišky, pampelišky, kišky. Kišky, lišky, vajíčko se rozbilo, vajíčko se rozbilo a málo se skočit. Sedělo vejce na zdítce z kamene, bálo se skočit, nebylo hubené. Nakonec spadlo, jenom to mlasklo. Nikdo ho neslepí, když jednou prasklo.